Krásný den, startuje Express Hradce Králové. Pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Východočeské univerzity letos už podruhé poměřily své síly virtuálně. Derby se totiž místo na ledě uskutečnilo za monitorem a studenti se utkali ve třech počítačových hrách. Hearthstone, Counter-Strike GO a League of Legends a proti sobě 13 hráčů z každé univerzity. Jedním z nich byl i budoucí učitel Lubomír Mikuš. Vlastně dvě z těch her tak jsou přímo týmové, hrají se v pěti lidech a je to teda League of Legends a Counter-Strike GO. Zatímco ta poslední hra tak je Hearthstone, hrajeme vlastně v týmu tří lidí proti dalším třem lidem a hrajeme vlastně jako jeden muž, to znamená jeden z nás hraje, ostatní mu radí. Ani derby nemohlo jít proti ochranným opatřením v boji s koronavirem. A vlastně nemohou vedle sebe sedět a hrát, nějak komunikovat, pozbuzovat se a podobně. Musí hrát každý oddělený zvlášť u sebe doma, aby všechno bylo bezpečné. Na Univerzitě Hradec Králové vznikla také z Brusu nová e-sportová učebna. Ta ale zatím bohužel zje prázdnotou. Ten takzvaný gaming prostě aktuálně vede v tom vysokoškolském prostředí a i proto Fakulta informatiky managementu zasponzorovala a zaplatila tohle úžasné, moderní, luxusní zázemí nejen pro ty takzvané gamery, ale i pro výuku standardních informačních technologií. Možná jste to netušili, ale hraní počítačových her napomáhá v týmové spolupráci a zároveň má také pozitivní vliv na rozhodování při kritických a stresových situacích. Na Rašínově třídě v Hradci Králové, tedy na příjezdu od Pardubic, vyrostou protihlukové stěny. V dubnu je začne stavět ředitelství silnic a dálnic. O větší klid žádali obyvatelé přilehlých bytovek. Přes den tudy podle 5 let starého průzkumu projede zhruba 30 000 aut, v noci asi 4 000. Výstavba vyjde na více než 50 milionů korun a dopravu by nijak omezit neměla. Lidé, kteří pracují z domu, jsou prý produktivnější, než když sedí v kanceláři. Alespoň to vyplývá z průzkumu Vysoké školy technické a ekonomické v Českých Budějovicích. Výkonnější je více než polovina zaměstnanců, třetina zvládne stejné množství a jen asi 13% doma zaostává za svou běžnou produkcí. Pozitivně se tak podepisuje fakt, že lidé nemusí dojíždět, neruší je kolegové a práci si mohou naplánovat. Občané Hradce Králové budou opět moci stejně jako v loni hradit poplatky za psy a komunální odpady až do 15. července. Stejné je to také u místních poplatků z pobytu za první čtvrtletí roku 2021. Jejich sazba zůstává stále stejná. V Hradci Králové udělali další velký krok k přestavbě stadionu pod Lízátky. Rada města vybrala vítěznou nabídku, kterou předloží zastupitelům k definitivnímu schválení. Stadion za 600 milionů korun má postavit uskupení firem Strabag, Geosan a DD Elektromont. Na místě chátrajícího všesportovního stadionu má vyrůst multifunkční aréna. Na zápasy fotbalistů FC Hradec Králové má být kapacita 8 000 lidí a pro koncerty až 25 000 lidí. Už od září léčí fakultní nemocnice v Hradci Králové své covidové pacienty plazmou od dárců. Ta se odebírá lidem, kteří si už nákazou prošli a mají dostatek protilátek. Za půl roku nemocnice odebrala víc než 1500 dávek. Plazma se podává lidem, kteří mají onemocnění teprve v začátcích. Obsahuje totiž protilátky, které na sebe virus navážou. Dneska se doporučuje podávat tu plazmu do 3, maximálně do 4 dnů po začátku onemocnění. Pro pacienty, kde se to onemocnění teprve rozvíjí, rozhodně se už nepodává pacientům, kteří mají těžké příznaky, už jsou třeba závislí na kyslíku nebo případně na dýchacím přístroji. Darovat plazmu ovšem nemůže každý, kdo prodělal covid. Vyloučení jsou ti, kteří sami v minulosti dostali transfuzi a také ženy, které už byly těhotné. Od září do konce února nemocnice připravila zhruba 2000 dávek této plazmy, která pomohla tisícovce pacientů s COVID-19. Každý, kdo má nákazu za sebou a chtěl by pomoci někomu jinému, se může přihlásit na stránkách Fakultní nemocnice Hradec Králové. A náš Express Hradce Králové je u konce. Mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.